Je potřeba říct, že restrukturalizace soutěží je důležitý projekt pro fotbalovou asociaci a ať chceme nebo nechceme, tak je to něco, co v každém případě český fotbal čeká, protože současná soutěžní struktura ve fotbalové asociaci není dlouhodobě udržitelná ani ekonomicky, ani sportovně. Proto jsme už před více než rokem přikročili ve výkonném výboru k tomu, že se tím projektem budeme zabývat. Svěřili jsme ho do kompetence regionální komise a ta utvořila svoji pracovní skupinu. Ta pracovní skupina se pochopitelně zabývá všemi aspekty toho projektu restrukturalizace soutěží, to znamená soutěžními, administrativními, právními, ekonomickými. No a po příchodu Zdeňka Psotky, v létě do funkce technického ředitele, tak vlastně pochopitelně Zdeněk Přotka začal, začal rozvíjet to nejpodstatnější nebo jedno, jedno, z nejpodstatnějších témat toho projektu a to je sportovní část. Já bych chtěl, vzhledem k tomu, že se objevuje celá řada nepřesností nebo, nebo fám, spekulací a tak dále, nejenom v médiích, ale i uvnitř fotbalové rodiny, tak bych chtěl zdůraznit, že za prvé ten projekt musí být velmi dobře připraven. Jak říká staré české přísloví, dvakrát měř, jednou řeš, tak my budeme ještě mnohem víckrát než dvakrát měřit, než budeme posléze s konečnou platností řezat. Za druhé, ten projekt, a takhle jsme to slíbili, i na různých platformách, při setkáních s kluby, s regionálními fotbalovými asociacemi, tak ten projekt bude dostatečně odkomunikován, to znamená, náležití lidé a členové pracovní skupiny se sejdou s těmi, s těmi zástupci, podiskutují, proberou, vyslechnou jejich názory, klady, zápory. No a v neposlední řadě je potřeba zdůraznit, že je to něco, co se rozhodně nestane přes noc, protože nejenom, že naše, naše řády říkají, že některé změny musí být minimálně rok. Přijat předtím, než vstoupí v účinnost. Tady vidíme tu dobu ještě třeba mnohem delší, to znamená, není potřeba se bát, že bychom teď v červnu přijímali nějaké rozhodnutí, bude to pochopitelně všechno přijato s dostatečným předstihem. Takže já věřím, že Zdeněk Přotka a jeho kolegové v pracovní skupině to dál budou uh, to téma rozvíjet, protože se mu nevyhneme. Uh, a uh, věřím, že ustoupí do pozadí všechny ty uh, spekulace, které uh, které vlastně to téma zatím provázejí.